Další vydání Očko News je tady, pojďte se podívat, co je nového. Mista dobývá Čínu, Justin Bieber chce zpátky Selenu Gomez a Madonna si střihla Gangnam Style. Slovenská zpěvačka Mista, který se taky říká slovenská Lady Gaga, zažila turné jako světová hvězda. 3 měsíce strávila v Číně, kde bydlela v nejdražších hotelech a chodila s ochrankou. Musela si ale taky dávat pozor na pusu. Některé témata nesměla veřejně vůbec říkat. Jinak ale na Číňany vzpomíná v dobrým. Už za pár dní jí vyjde nová deska a od pondělí uvidíte exkluzivně na Aučku taky její novej videoklip k písničce Show Me. Lamač dívčích srdcí Justin Bieber má sám teď tak trochu zlomený srdíčko. Rozešla se s ním jeho přítelkyně Selena Gomez. Údajně proto, že na sebe neměli čas, ale paparazzi zjistili, že se Justin sem tam scházel i s jinýma holkama. Tomu je ale konec a Justin se snaží získat svoji Selenu zpátky. Denně jí prej volá a píše SMSky. Psy má další slavnou faninku. Po tomu Cruiseovi a Rihaně se do něj v uvozovkách zamilovala i samotná popová královna Madonna. V Madison Square Garden si s ním střihla i typický taneček a těžko říct, kdo z nich 20 000 diváků pobavil víc. Londýnská partička Rudimental se poprvé představila českým fanouškům a u takové hudební události jsme prostě nemohli chybět. Se singlem Feel the Love zbourali Rudimental všechny možné hitparády a proto se rozhodli ještě před vydáním debutové desky dojet do Česka. Oh yeah, big time. The crowd gave us such a good response. I mean, we've been to a lot of European, you know, places, Holland, Belgium. I've got to say, Prague was pretty up there with the best. No, you know what? It was. The vibe and the crowd were absolutely crazy. Pokud jste Rudimental nestihli, nevypadá to marně. Kapela se chce vrátit. Hell yeah! Definitely. The beer is great, the people are lovely, and we love the scene. V současné době můžete na Očku čekat nový single Not Giving In a první desku Rudimental slibují na jaro příštího roku. Yo, we're Rudimental and we're with Očko TV. We're with Očko TV. We're with Očko TV. Yeah, I think so. Očko TV. Boom, bam. A ještě pozvánka pro všechny faninky a fanoušky upírů. Poslední díl Twilight ságy dorazil do kin a tady je malá ochutnávka. I've had a bad habit of underestimating you. Every obstacle you face, I think you couldn't overcome it. You just did. I didn't expect you to seem so... you? My time as a human was over. But I never felt more alive. I thought we would be safe forever. But forever isn't as long as I'd hoped. I have to report a crime. The Collins, they've done something terrible. The Volturi thinks Renesmee is an immortal child. She was born, not bitten. She grows every single day. Oh my. Creating an immortal child has long been outlawed and is met with a severe form of punishment. Death.